Zdravím vám, vítám vás u dalšího videa a máme tady novou sérii ze hry NHL 19. Já vím, že za zhruba měsíc vychází NHL 20, ale NHL 20 si kupovat na 100% nebudu. Takže zůstanu u 19, protože tu mám nově. No a co se týče samozřejmě Fifi nový, tak tam se stále rozhodu. Ještě uvidím, až budou změny, každopádně. Jestli bude FIFA 20, jak to se dozvíte včas. No ale dneska tady máme teda hokej. Dneska tu není fotbal, dneska tady máme hokej. No a začneme hrát za organizaci. Upřímně nevím, protože já tuhle sérii moc nasledoval ani nemám. A když už tak český youtuberi, co natáčí NHL, tak natáčí za hráče, ne za celý tým. Takže nevím, jak je upřímně rozdíl mezi organizací a jenom kariérou za tým. Ale myslím si, že ta organizace by mohla být lepší. takže jdem na to. Tak vlastní soupisky nechcem, rozšířovací draft taky vlastně nechcem. Takže dáme klasiku. Jasně. Tak, vybudujte dynastii, dobře, vložte jméno. Takže myslím, že se tam nevejde jako obě jména, jako křesní i to. Takže dáme takhle pokračovat. Tak, dáme tady rozmýšlet se dlouho nemusím, já budu hrát za Pittsburgh. Už jenom z důvodu, že prostě od doby, co vlastně jsem začal koukat na NHL, což je rok 2008-2009, takhle nějak, tak vlastně jsem měl i, jsme hráli s kamarádama už NHL ještě na počítači, to bylo přece poslední rok na počítači, a od téhle doby, což už je vlastně 10-11 let, tak fandím celou dobu jenom jednou týmu, a to je právě Pittsburgh Penguins. A si říct, kdybyste někdy navštívili můj byt, nebo předtím dům, tak byste věřili, že opravdu znám jenom Pittsburgh, protože mám od nich, nebo s jejich logem mám snad úplně všechno. Takže trička, jejich dres a všechno a postavky, ty blbosti. Takže opravdu velký fanoušek. Tak pojďme si to nastavit. Takže režim majitele, zároveň prvky funkce, sně rozpočty. Jo, to nechám zaplý, trady, počítače, jasně. A jo, to počkej, a uprava formací asistentem, to vypnem. To já nechci, to já se budu dělat sám. A volba. Počkej, draftnu rozhodně chcem, to ne. Psychika hráče necháme zaplý, automatické finance. Umožní hře spravovat finance a rozpočty vaší organizace. Tak to možná zapnem, já nevím přesně, co to dělá. Platový strop, to je super čupr věc, ale jakože to je naše první sezóna a vy určitě budete chtít, abych kupoval co nejvíc dobrých hráčů. Tak to vypnem tentokrát. Takže, aby přece vy tam budete chtít určitě, abych koupil spoustu drahých hráčů a pak bychom museli vyhodit 90% mančaftů, takže to vypnem pro tentokrát. Když tak, kdyby se vám tahle série líbila, tak někdy v budoucnu to můžeme hrát se zapnutým platovým stropem. Pohovory s hráči necháme zaplý, odsouhlasit stěhování. No, můžem to, nebo ne, nechám to vyplý. Mám odsouhlasí prvotní pokus, to není, že by vám to nedovolili, kdybychom se chtěli přestěhovat, ale že by nám to odsouhlasil hned, tak to bychom museli nějakým způsobem přesvědčit. Propuštění s vlastníkem týmu v případě špatných výsledků, jak může, tak to vypnem, protože já nechci být vyhozený, a jelikož ještě nejsem tak dobrý hráč,
No, tak si myslím, že by mě teoreticky mohli vyhodit. Skryté vlastnosti můžeme nechat zaplý automatický podepisování volných hráčů. To necháme vyplý. Takže necháme to takhle. Takže přehled, jasně, pravidla a volby ještě kouknem. Já myslím, rychlá nastavení, co tady máme? Tak, styl hry. Počkej, neuložené schéma. To ne, počkej. A jak pravidla a co to je styl hry Arkana? Počkej, změna stylu hry bude mít dopad na celkový pocit z hry. Arkáda je rychlejší a extrémnější, zatímco možnost spolá simulace představuje reálnější nastavení. Tak necháme. Dáme takhle. 3 ze 4, vlastní pravidla. Počkej, zraní zapnou, délka třetiny dáme asi 4 minuty, si myslím. Počkej, no, asi to necháme. Necháme takhle. Počkej, ještě tady se kouknu, co je tady to vpravo. Já vím, že to tady trošičku zdržu, ale... verze hratelnost... Jo, tady hráči nic dělat nebudeme, ještě kouknu, co je tady. To nic. Takže... Myslím si, že to hrajou na nějakou profesionální úroveň, což... Jo, ne, to bylo koukám napsaný, to jsem celou dobu hledal. Obtížnost profesionál, což je nějaký ten střed, tuším. Takže jdeme na to, zahájit kariéru. Zahájit kariéru. Tak. No a jelikož těch zápasů je strašně moc, těch zápasů je skutečně... Ježiš, no, jsem chtěl říct přesný počet, ale... Žišmara, kolik jich asi plácnu, jo. Teď nejsem si jistý, já myslím nějak 72 zápasů. Nějak tak. Možná víc v té základní části. Takže rozhodně nebudeme hrát každý. To dopředu říkám, že rozhodně nebudeme hrát každý zápas. Chtěl bych občas hrát i za tým z AHL. Takže asi tak. No a já se jdu podívat, nebo tak nějakým způsobem začnem, takže navrhnu stěhování, jasně, první věc, kterou uděláme. Tak, cíle majitele, takže hlavní cíl. Jasně, takže do 26.2. Musíme vylepšit obránce, takže možná přivést nějakého nového obránce. Tak to není vůbec žádný problém, protože to jsem stejně chtěl udělat. Vedlejší cíle. Takže, co my tu máme? 19.6. 2019. Jo, to ještě nakonec. Chci, abychom při první konfrontaci zvítězili nad naším rivalem, tým Philadelphia Flyers. Jasně. Týmový obchod, to se zkvalitní, vylepšete ho o jednu úroveň. Týmový obchod. Jasně, že jdem postavit týmový obchod. Takže týmový obchod, já tady nám to i píše, takže no, teď jsem to pokazil. Vylepšit, jasně. Koukneme, jestli tady máme něco rozbitýho. Toalety, tak toalety opravíme. Tak, a zatím to necháme být. No a koukneme se teda na náš tým. Takže tady úprava formací. Já vím, že teď to vypadá, že jo, vypnout, že jakoby se v tom ztrácím, ale není to tomu tak, skutečně vím, co dělám, i když to tak nevypadá. Tak, naše první
Line je teda Hornquist Crosby Kessel. A to rovnou změníme. Hornquist, proč je pravý křídlo, tak ho dám doprava. Čekej, rychlá výměna takhle. A doleva půjde Jack Gensel, který sice je center, ale to nevadí. A Hornquista prohodíme tady s Bukestadem. No jinak bychom to teoreticky mohli nechat. Dominik Simon, jakožto jediný český zástupce, tady je center, tak bychom ho mohli šoupnout na centra. Má hodnocení 79, co? Tak to je docela dobrý. To je docela dobrý, že bychom ho šoupli ještě vejš. Do třetí liny, no mohli bychom. Dominik Simone nám hrával i v první, během sezóny hrál i v první léně s Crosbym. No a tady ještě, co se týče našich obránců, tak není to nic hroznýho. Tady Chris Letang, jeden z nejlepších obránců v lize. A no, tady asi nic na mění úplně nebudem. Koukneme na brankáře, jakou tu má Matt Murray. Jasně, a Desmis. Takže dobrý, tak asi to zatím můžeme nechat takhle. No, asi až bude nějaká změna, tak očekávání majitele. Takže vstoupili jsme do nové sezóny, tak pojďme rovnou provést na věc teda. Jasně, to už jsme viděli. Přidali nám 40 000 dolarů, to je hezký. To je od nich moc hezký, no a máme tady přípravní zápasy, tak ty hrát určitě nebudem. A vlastně liga nám začíná kdy? Přípravné zápasy jsou modrý, takže první zápas bude proti Washington Capitals. Takže tak. Dobrá. Takže simulovat zápas. Uvidíme, jak se nám v přípravě bude dařit. Tak, odsumujeme celou třetinu, vedeme 2-1, kdo dával góly, takže Gensel a Letang, dobrý. A na druhý straně nám dával gól TJ Oshie. Tak, jdeme. Třetí třetina, Malkin nám dává gól, takže vedeme 3-1, to je dobře. No a poslední třetina nám znovu dává Malkin gól. Takže vyhráváme 4-1, to je krásný výsledek. Tak se nám to líbí. No a jdeme dál. Simulovat do další zápasu. Tak tohle dáme asi automaticky, to asi dělat nebudu. Tak jdeme na to. Tak zase odsumujeme třetinu. První třetina nám končí 1-0. To je dobře. A gol nám dává McCann. Tak tady jsem ve třetí léně s Dominikem Simonem. Tak jdeme dál. Druhá třetina nic. Třetí třetina vyhráváme 2-1. Na druhé straně Lemieux nám dá gol a Dominik Simon se prosadil, no tak skvělá práce z tohohle úhlu, kámo, tak to teda je úspěch. Dobře, jdeme dál. Skák, proklikáme tu předsezonu. Tak
Maximala do dalšího týdne, do dalšího zápasu, což je teda den. Takhle. Dobrá tady, takže odsumulová třetinu, to už známe, 2-1 vedem, tak zase se podíváme, kdo dal gól. Rast a Kalen, z druhé strany Hamilton, samozřejmě oni hrajou i s hráčama z AHL, z té jejich farmy, což my neděláme, ale nějak mě to upřímně zatím netrápí. Tak vedem 4-2, Letang a Crosby nám dává gól, poslední třetina 7-3, no. Gól nám dá Aston Reese a Jack Gensel a Rust, tak to je dobrý. Tak zatím 3 zápasy, 3 výhry. Zatím musím říct, že tam vůbec není nic špatného. A vlastně, když se ještě podívám, úprava formací. Já myslím, že Aston Reese je taky ve třetí lajně. Ale, kde tady máme mimo, jo, tady máme mimo soupisku. Dobrá. Čekaj, já nechci odejít do hlavní nabídky. Tak jdeme do dalšího zápasu. New Jersey, jo, už dohrál ten třetí zápas. Tak jdeme na to. Tak, první třetina nám končí 3-1, tak zase vedem. Tak vypadá to, že ty liney jsou rozhozený dobře, takže Gensel nám dá gol, Johnson a znovu Jack Gensel. Tak to je dobrý. Jdeme dál. 6-2. Malkin, dva góly a Gensel dává hat-trick. Pokud se nepletu, podíváme se. Je tomu tak? Gensel dává hat-trick. Paráda. Tak pojďme do poslední třetiny a je to 8-3, Ole Mata, Méte, dává gol a Gensel dokonce čtvrtý gol, tak to je bomba. To je bomba, ale samozřejmě, já se tady raduju, jak vyhráme každý zápas, ale musíme brát ohled na to, že oni skutečně hrajou s farmou, no, část toho týmu je s farmy, zatímco my hrajeme a přece play. Plné síle, takže tady nám ta radost malinko končí. Tak, jdeme zápas proti Philadelphia Flyers. Tak, první třetina nám končí 2-0 pro nás, takže zase vedem Malkin a znovu Gensel, tak ten se rozestříjel. Tak to je bomba. Tak, nic. A nic, tak vám to končí. 5 zápasů, 5 výher, paráda. Tak pojďme se podívat na statistiky našich hráčů. Tak. První je Phil Kessel se 14 bodama, 14 asistencí. To je neuvěřitelný. Druhý je Crosby. Ten má bodu 11, 1 gól, 10 asistencí. No a třetí Gensel se 7 góly a 3 asistencama. Tak první lajna zatím jako dost velký úspěch. Malkin z druhé lajny, jasně, Letang. Takže tohle není vůbec špatný. Jdeme dál, další přípravný zápas je proti Columbusu. Ne, já jsem dal hrát, ježišmarja. Odejít. Hrát budeme až příště. Teď ještě simulovat. Tak, jdeme na to. 3-1 vedem, paráda. Kdo dává gol? A McCann, Dominic Simon připisuje gol a Kessel dává svůj první gol. Druhá třetina, McCann a Malkin. Uvidíme, když se McCann dá hat-trick a nedává. Malkin nám přidal ještě na 6-1, tak to je dobrý. Předsezona se nám fakt daří, což jsem nečekal, vypadá, že ty liney takhle spolu hrát můžou.
Tak jdem simulovat dál. Tohle myslím proti Islanders už by to mohl být, ano, poslední předsezónní zápas. Tak pojďme na něj. První třetina nám končí a pozor, prohráváme 2-0. Tak kdo dával góly? Lat a Eberle, jasně. Tak dobře, kluci. 3-1, Barzal dává gól a Patrik Hornqvist. Poslední třetina je bez gólu, takže prohráváme nakonec poslední zápas. No a pojďme se podívat, jak jsme dopadli. Je tady tabulka celý NHL. Není, dobře. Tak naší divizi jsme teda vyhráli s 12 bodama před Washingtonem. A co se týče hráčů, tak Kessel s 15 bodama je nejlepším hráčem našeho týmu. Ale čekaj, nastavíme si tam celou NHL. Celá liga. No a Kessel dokonce nejlepším hráčem předsezóny. Před druhý Ryan Nugget Hopkins, třetí Gensel a čtvrtý Crosby, tak to je paráda. Seguin tady pátý. To je super. Tak Gensel musím říct, se mi líbí, 23 let, co bude lídr našeho týmu. Co tady Connor McDavid, nejlepší hráč. Co se týče jako hodnocení v NHL 19. Toho nám asi do týmu neprodají. Bohužel. I když kdyby ho vytradovali za Malkina, tak bych se třeba vůbec jako nezlobil. Malkinov je 32, no. Takže předsezona se nám povedla, což je samozřejmě dobrá zpráva. Tak zpráva týmu, no. Mohli bychom... Kolik my máme vlastně těch peněz? Kolik máme peněz? Mohli bychom se podívat na údržbu, jestli co jsme zničili a co ne. Vypadá to, že všechno je v pohodě. Tak mohli bychom koupit druhý parkoviště, ale asi... aby nám přijalo více diváků. No, mohli bychom to dát rovnou na pětku a... No. Jako mohli bychom, no, ale se to není zbytečný ještě v tuhle dobu. Asi ne, ještě to necháme být. Týmový obchod jsme teda vylepšili, ten je na trojce z pěti, stánky. Tak ty bychom mohli asi vylepšit, si myslím. Parkoviště máme na trojce, klubový sedačky máme dost špatný. A oni nejdou vylepšit. Dobře. Spodní hlediště, jo, tak tohle vylepšit nepůjde, to ani nemá hvězdičky. Dobře, tak akorát vylepším stánky a necháme to být. No a podíváme se ještě možná, podíváme se na farmu, počkej, jak se dostanu, jo, options, se dostanu do AHL. AHL žádnou předsezonu nemá, to je zajímavý vědět, koukneme se, jak vypadá formace tady, nebo jaký hráči máme, když tak v zásobě. Tady Jimmy Hayes, jasně, tak ten hraje normálně za Ačko, za Pittsburgh, je to vidět na jeho hodnocení. Ale zatím je daný na farmě, dobře, koukneme se na obránce. Tady to nevypadá zase tak hrozně. Myslím, že Juso Ricola hrál taky pár zápasů za Ačko. Koukneme na brankáře. Tristan Jari, 79 hodnocení, tak to je dobrý. Na brankáře pro AHL si myslím. No dobrá, takže já myslím, že dneska to můžeme asi i ukončit.
Já doufám, že se vám tohle video líbilo a příště si samozřejmě už dáme zápas proti Washingtonu. Nechám vám tady schválně ještě těch pár dnů volno, kdybyste řekli, koho mám přivést rovnou do týmu. Tady vám ještě ukážu tady jednou naše Ačko s tím, že co se týče prodeje hráčů, nebo kdyby samozřejmě spíše na hráčů na trade, tak tady Bukestad, McCann, Wilson, Rust, Cullen nebo Aston Reese, tak těch 2, 4, 6 6 útočníků nemám problém vytradovat. Ten zbytek asi bych si rozmyslel. Pravda je, že hodně těch hráčů má přes 30, no. Máme 4 hráče přes 30 let. Tak i možná i Patrika Hornquista bych vyměnil. Ale nicméně Simon, Malkin, Crosby, Gensel, Kessel, tak tyhle bych asi určitě neměnil. Aspoň teď, tu první sezónu. Co se týče obránců, tak Letanga bych si určitě nechal, jinak Johnsona bych možná 100% vytradoval za někoho 31 let. 79 hodnocení je docela špatný. No a možná, kdybyste navrhli dobrý brankář, jak Desmis by možná mohl jít pryč, protože v reálu byl teda tragický, takže... Teda aspoň, ne počkej, ne, Desmis to vlastně nebyl, on tam přišel v půlce sezóny, tuším. Ten před ním, Desmis byl naopak dobrý, když byl Mary zraněný letos. Takže to bychom vlastně mohli asi i nechat. Dobrý, tak myslím, že mých řečí už bylo dost. Můžete mi samozřejmě napsat cokoliv, jak pozvednout náš tým. No a příště se uvidíme, zatím se mějte a čau.